Chcete psát kvalitní kód, ale rychle? Může vám s tím pomoct umělá inteligence. Ahoj, já jsem Michal Zíma, v Blueghostu vedu tým programátorů a dneska vám chci představit jeden užitečný nástroj, jmenuje se Copilot a pomůže vám ve vaší efektivitě, rychlosti a taky kvalitě. Copilot je plugin do vašeho IDčka, který je napojený na jazykový model. Na rozdíl od ChatGPT, který je naučený na celém internetu, se Copilot učil hlavně na zdrojových kódech. Používány k tomu byly zdrojové kódy z GitHubu a veřejné repozitáře uživatelů. GitHub si představte jako místo, kam si můžete verzovat, ukládat svůj kód. A nejenom vy. Lidí, kteří na GitHub dali svůj kód, je mnoho, a proto se měl Copilot na čem učit. Díky tomu, že na GitHubu jsou kódy všech možných programovacích jazyků a jejich autoři je dali veřejně k dispozici, mohl se Copilot naučit programovat vlastně v každém jazyce. Protože mnoho repozitářů na GitHubu, které jsou veřejně přístupné, jsou správně dokumentovány, může Copilot pomoci jak s dokumentací, tak s psaním příslušného kódu. Jak už slovo Copilot napovídá, bude druhým programátorem ve vašem páru. Dostáváme se tak k párovému programování. Cílem párového programování bylo psát lepší kód, bez chyb a s větším rozmyslem, protože víc hlav víc ví. Díky druhému levnému parťákovi, který za vás je schopen udělat spoustu rutinních záležitostí, se můžete více věnovat svému řemeslu. Tedy programovat neotřelé algoritmy, které změní svět. A co konkrétně Copilot umí? Může vám pomoci s napsáním celé metody. To se vám hodí ve chvíli, kdy píšete něco rutinního, něco, co víte, že už někdo před váma určitě dělal, anebo řešíte nějaký konkrétní problém. Pomůže vám naopak ale i s dokumentováním vašeho kódu. Tedy když napíšete nějakou metodu, kterou byste měli okomentovat, ale nechce se vám, Copilot to udělá za vás. Jeho výhodou je, že se umí orientovat v kontextu vašeho kódu, případně celého projektu. Je schopen vám tedy napovídat metody, které jste už jednou psali v rámci daného projektu a modifikovat je podle toho, kde je používáte. Může vám pomoci i s dokumentací celého projektu. To oceníte především, pokud máte něco staršího, co potřebujete znova editovat, anebo rozvíjet. Velkou bolístkou některých programátorů jsou testy. Občas se na ně zapomíná, občas na ně není čas, ale Copilot na ně bude mít čas vždycky. Můžete ho použít i pro tvorbu automatizovaných testů. Kromě toho, že vám Copilot pomůže s tím, co umíte, dokáže vám pomoci i s věcmi, které nejsou vaší doménou. Například, pokud jste backendový programátor a frontend vám nic neříká, Copilot vám s ním může pomoct a můžete celkem jednoduše získat kompetence fullstackového vývojáře. Pojďme se na Copilota podívat v praxi. Pojďme se podívat na to, jak se s pomocí Copilota dá napsat jednoduchá funkce pro odesílání dat do GTM. To je věc, kterou potřebuje určitě každý programátor, tak jdem na to. Začneme třídou, která bude odesílat data. Copilot koukám, že už ví, co chci, takže mi rovnou napovídá. Tenhle ten kód se mi líbí, takže ho potvrdím. Není to ještě úplně to, co bych potřeboval. Určitě by se mi hodilo poslat tam i data o nějaké objednávce. Takže zkusím napsat funkci, která má za úkol odeslat data ohledně nákupu. Send purchase event vypadá, že se jmenuje správně, tak to potvrdím. Tak, na první pohled ta funkce vypadá správně, dobře se jmenuje, Copilot teďka přemýšlí, co by mi napověděl dovnitř a už je to tady. Ale vidím, že Copilot mi tam dává nějaký konkrétní data. To se mi určitě v reálném programu nestane, takže já potřebuju data doplňovat z nějaký proměny. Přidám proměnou data a nechám Copilota chviličku přemýšlet. Jo, tohle vypadá, že je to, co chci. Bere data z proměny, kterou mu přidávám a posílá
vlastnosti podle toho, jak by měly být správně definovány. No a mám hotovo. Trvalo to chvilku. Říkal jsem, že Copilot umí generovat i dokumentaci. Mám tady nějakou starší funkci, která nevypadá moc vábně. Dokonce jsou tady nějaký deprecated metody. Nechce se mi číst, zkusím, co mi o ní řekne. Copilot mi vygeneroval nějakou rychlou dokumentaci a říká, že ta funkce slouží pro vygenerování menu. To je pravda. Zkusím, jestli mi nenapoví něco víc. Menu v horizontálním tvaru, to taky vypadá správně, s dvěma úrovněmi. Ano, do kódu jsem se koukal a má pravdu. Používá se v šablně taky. Vypadá to, že Copilot umí analyzovat kód. Není to úplně tak, jen ví, co psal někdo před vámi a pokusí se k tomu udělat odpovídající dokumentaci. Opět z toho, co psal někdo před vámi. Nicméně, vypadá to, že to funguje velmi dobře. Teď zkusíme Copilota vyzkoušet z objektového programování. Zkusíme mu zadat jednoduchou třídu pro práci s adresou. Copilot nám nabízí nějaké další věci, třídy pro práci s databází a podobně, ale to nás nezajímá, takže píšeme dál, nepotvrzujeme. S adresou v rámci České republiky. Tak, uvidíme, co vygeneruje. Jo, to vypadá docela fajn. Konstruktor vypadá správně, vnitřní proměny vypadá správně, get address vypadá správně. Dobrá, jak vidíte, Copilot vám dokáže pomoci hlavně v jednoduchých případech. A to hlavně proto, že jeho kód musíte stejně kontrolovat. Ideálně mu porozumět, anebo alespoň ověřit, že dělá přesně to, co chcete. I tento nástroj, který je postaven na jazykovém modelu, se stále zdokonaluje. Podobně jako ChatGPT a podobně se učí. Copilot je unikátní tím, že se umí učit i z vašeho kódu. To znamená, že za nějakou dobu používání se natrénuje na váš styl psaní. Nicméně, stále jde o jazykový model, který generuje text a jeho výstupy je třeba kontrolovat. A to hlavně z hlediska bezpečnosti, a to by měl dělat někdo, kdo je v oboru znalý. Proto pokud plánujete nějakou aplikaci, ať už webovou či jinou, je dobré se poradit s profesionálem. Nebojte se nám ozvat, my vás nevystrašíme. Tak to byl můj dnešní tip. Pokud chcete více tipů, koukněte na tips.blueghost.cz. Blueghost plní vaše digitální cíle.